celý naservíruju. Markétu dožene pravda. Cože? Řekněte mi, že tohle je jenom nějaký vtip. Soudce se pohádal s Markétou. Podle všeho se rozešli. Adam čelí vydírání. Mě nikdo obcházet nebude. A na ty vaše krokodýly? Na ty můžete zapomenout. Ty hajzle! A Stáňa odhalí lháře. Myslím, že mě chce požádat o ruku. Jak se říká? Bílkovská. Bílkovská, to je můj manžel. Seriál pro celou rodinu. ZOO. Premiéra v úterý večer na Primě. A nebo už teď na iPrima.cz.